Hlava by ta šla do světa a já doma vlet. Ale ještě je tu naděje, že až pozná svět, přijde na to, že je čas domů zpět se vrátit zas. V duchu vidím, jak si volá taxi, kde je ta babeta, že se tak loudá. Známe tuhle tu babetu a krk za to dá, že se do léta ta babeta zas ráda vrátí k nám. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak má. Milí vážení a milí sportovci, vážení a milí trenéři, vážení a milí rozhodčí, vážení a milí diváci. Dear competitors, dear trainees, dear judges and dear spectators. Vítám vás po roce v Liberci na poháru olympijských nadějí pro rok 2017. We welcome you on the Olympics Hopes Cup 2017. Že se jedná o pohár olympijských nadějí, dokládá následující fakt. This is a Olympics Hopes Cup, there is a fact. Jistě vám chlapcům je známé jméno Max Whitlock, držitel dvou zlatých olympijských medailí z Rio de Janeiro. We hope everyone knows Max Whitlock, who owns two golden medals from Rio de Janeiro. A tento borec začínal zde jako vy. And this cool guy began here like you. A já vám přeji, aby z vás vyrostl další Max Whitlock. And we wish and hope you will become a man like Max Whitlock. Přeji vám, aby se vám dnešní závod vydařil. We wish you good luck in this competition. Aby se vám zde u nás v Liberci líbilo. A rádi se sem vraceli. We hope you will like it here in Liberec and that you will one day come here again. Rozhodčím přeji, aby se jim dobře vaše výkony hodnotili. To judges, we wish you happy judging. Divákům pak přeji příjemný sportovní zážitek. And for spectators, we wish a pleasant competition. Tímto považuji dnešní závod olympijských nadějí chlapců za zahájený. Now let's begin the Olympics Hopes Cup.
A nyní se odeberete ke svým nářadím a již začne vlastní závod. Ještě jednou sportovně, zlomte vás. A na akrobacii nám začne Jindřich Šafrán. Na koni na šíř začne běhal Jonáš z českých závodníků. Ne. A teď už to je, diváci, na vás. Thank you.
Ano, děkuji za potlesk pro Ondru Kalného. Jak jste si všimli, na akrobací právě docvičil Ondra Kalný, naše, řekl bych, asi největší želízko v ohni. Na akrobě docvičil Martin Fiala. Fialka. Takové druhé největší želízko v ohni. Michal Šotola, nejdou známky. Čili omlouváme se divákům. Ukazatelé známek ještě nechodí. Někde nastala technická závada. Dear spectators, we are sorry for the inconvenience. The great should be showing soon. Na akrobacii docvičil poslední z českého družstva Sebastian Smetana, takže akroba je hotová a radostná novina pro diváky i pro zúčastněné, už nám chodí ukazatele známek. Again, we are sorry for the inconvenience and now you can see the grades near every apparatus on the screen. Yeah.
To bylo na hrazdě, bylo toporné, neboli prohnuté, jinak řečeno dvojné salto vzad, zakončené bohužel pádem, takže jenom pro vaši informaci, toto, co předvedl závodník, sice dopadl na nohy, to znamená, ten cvik se mu uzná, ale že neustál pepik v zebik takzvaně a udělal kotou nebo dotkl se jinou částí těla země, tak za to dostane bodovou srážku. Takže ten i docela efektní kotou na závěr bude bohužel ho stát jeden bod. Je drahej. Takže jestli se nepletu, dobrý, mají pauku. U našich je hotovo, kruhy. Hotovo, děkuju, Rodo. Přeskok. Přeskok, hotovo. Musíme to naučit, aby mi zvedali ruce. Přeskok, hotovo. Bradla nás budou trošku zdržovat. A hrazda, bradla, pro vaši informaci diváci jsem řekl, že nás budou trochu zdržovat, protože bradla a kůňaší, tak jsou vlastně bradla jediné nářadí, které se může během závodu upravit. A kde si ho může každý závodník přizpůsobit, pozor, ale jenom co se šířky týče, svým proporcím tělesným, čili na bradlech se dává závodníkům také trošku delší rozcvičení a ten závod se tam trochu trvá, protože každý závodník si upravuje šířku bradel, oni jsou ty sloupky excentrické, takže si to můžou natočit a nastavit si šířku bradel podle vlastních zvyků. Ano, takže také to porné salto vzad bylo trošku víc vysazené, za to možná rozhodčí také strhnout. Byl to trochu pepik řebik, ale přesto tam jste viděli, že tam byl úkrok, který rozhodčí bohužel uznají, tak bych šacoval, že 3/10 za ten velký krok tam taky sundají, takže určitě na to bude líp než ten předchůdce jeho, ale něco tam také nazbírá. Bradla nám trvají proto tak, že tam cvičí, v téhle skupině cvičí 7 závodníků a zrovna na bradlech nastupují všichni. Vidíme vietnamského závodníka, už jsem vám ho představoval. Dáme tak co tví Angličani, jak jedou? Dobře. A už jim fandíš? Dobře. Adam Bukman. Kouč anglického týmu. Tady je další náš závodník, Vítěz Holický. A ten vodí Českou republiku 1, Ačko. Tak jak jeli dvoji? Dobře. Jo, fandil? Ano. Těšíš se, až taky budeš tady závodit? Jo. Vítěz bude mít závody 18. listopadu krajský Třeboň, že jo?
ještě ani nevíš. Tak 18. listopadu máš kraj. Vyzkouším si rozhodčí na Hrazdě. Hrazda hotovo? Ještě ne, děkuju Michale. A to je poslední. Taky nevím. Takže prosím ještě klid na závodišti, ještě nám běží závod na Hrazdě a na Bradle v tomto prvním střídání. A na Bradle nastupuje vietnamský reprezentant. Děkuji za potlesk pro polského závodníka, nedošák na Hrazdu, takže i tak to někdy končí ta Hrazda. Po pádu má závodník během sestavy. Po pádu během sestavy má závodník podle pravidel možnost po minutě pauzy pokračovat v závodu. Je na něm, jestli zopakuje cvik, z kterého spad, anebo jestli ten cvik vypustí takzvaně a bude pokračovat až následujícím cvikem. Tady a závodní polský asi otřese a zřejmě pokračovat dál nebude. V tom případě budu rozhodčí oznámkují ocenění, to, co předvedl až do svého pádu a samozřejmě za pád dostane bodovou srážku a dostane srážku také za to, že ta sestava je bez závěru. A teď máme Kubu z Kubu. Ahoj, Kubo. Ahoj. Kuba tady, kdyby se náhodou pletli, že tady je víckrát Kuba, tak on tady víckrát není, ale mám tady dvojče Petra ještě. Petr, chodí s tím. Ano. Dobře, takže Kuba. Kuba chodí, vodní, Česká republika B, jak je u těch závodníci? Dobře. Líbilo se ti to? Ano. Něco se si učil? Zatím ne. Tak dobře, Kubo, takže držím tobě a tvému mančaftu palce. A tady máme Dominika Slada, to je další týmový, tady další z týmu. Ahoj, Domčo. Čau. My bychom asi měli, koukám, maďarsky na sebe mluvit. Umíš už maďarsky? Ne. Aspoň něco pozdraví. Ne. No a jak cvičej tvoji koci, tvoji bousci? Dobře. Jo? A už si je pamatuješ podle jména? Ne. Ne. Tak dávej pozor, jo? A pak mi řekneš, pak mi ukážeš, že je nejlepší, ano? Vím, kdo je nejlepší. Jo, který? Nevím, jak se jmenuje. Tak to zjistí, jo? A pak mi budeš radit. Děkuju. Jinak tito naši mládenci jsou moc šikovní. Snažíme se je tady taky připravit pro tu dobrou gymnastiku, tak doufám, že se tady právě něco přiučí a hlavně, že získají taky přehled o tom gymnastickém projevu, o tom, jak se vlastně chová vrcholní gymnasta. Pavle, jak jsme na tom s časem? Nikdo neví. Tak, krásně jsem využil času na rozcvičení, takže závodníci, prosím, ukončete rozcvičení a rozhodčí, zahájte závod. Dear competitors, please finish warming up and dear judges, start the competition.
Na koni docvičil Sebastian Smetana, svou sestavu, bohužel to bylo také s pádem. Chtěli tam spát. Chtěli tam to bude dostat za bodovou stránku. Na hradě větnamský závodník také s pádem nedokončil letos, čili pro vaši informaci má teď minutu čas na to, aby se vydýchal, upravil se, pak se přihlásí a může pokračovat v sestavě. Dobré. Tak prosím klid na závodišti, závod ještě probíhá, na hradě se připravuje ještě vietnamský závodník. Jinak všechny nářadní mají v tomto druhé střídání do Cvičino a můžeme sledovat ještě sestavu vietnamského reprezentanta. Tak prosím klid. A to byl poslední na hrazdě. Děkuji. Takže, Pavle, závodníci, ukončete rozcvičení a rozhodčí, zahajte závod třetího střídání. Please finish warming up and judges can begin the competition. Makej, Ondro! Pojď,
Zaudí tvoji Kubo. Dobré. Na Evropě. Pokud budu zdravej. Na hrazdě veletoč jednoruč. Nebo druhý. To jde vadí. Štaldr. Štaldr. Ano. Tak to bylo správně zapíchnuté dvojné salto a ještě k tomu bylo s dvojným rutem, dvojným obratem, pardon. Takže zase hodnotnější salto je obratové, jsou obraty, než salto přímé. Hezká sestava na hrazdě. Na přeskoku bohužel pád českého závodníka. Na kruzích Martin Fiala. Makej, Martine. A výdrž. A výdrž. Pojď, Makej, pojď. A také kruhu Martin Fiala dvojné salto s dvojným obratem. Taky já nemyslím, že to je taky, že se tak vyzývá.
Na kruzích připraven Jindřich Šafrán. A stejně tak je u něj připraven jeho trenér Jarda Labonek. Na přeskoku skáče B tým České republiky a ty skoky, které tady provádí, jak jste viděli, je přemet stranou a obratem salto vzad, tak pro vaši informaci oblíbené skoky, jak jste viděli, a jmenuje se to Tsukuhara podle japonského závodníka Tsukuhary. Hodhotam! Takže na přeskoku jste viděli sbírku Tsukuhar a Jindra Šafran dvakrát dvojné salto v kruzích. A hezky zapíchnutý doskok Jindry Šafrana. A na kruzích se připravuje poslední závodník z družstva na kruzích Vojta Šácha. Na hrazdě jste mohli vidět Tkačeva Smožmo. Tkačeva Rozmožmo. A toporné dvojné zdvojný a také hezky zapíchnuto, když budou rozhodčí přísní, tak za ten malý pokrůček mu seberou jenom desetinku. Ale krásně cvičil na hrdě, takže jak jsem vám tam říkal, ty lety, které předváděl přes žeb, anglický reprezentant, se jmenovali Tkačevi. Mimochodem, viděli jste, jednou udělal Tkačeva snožmo, jednou roznožmo, protože závodník, pokud by opakoval stejné cviky, tak na tom nic nevydělal. Vojta Šácha na kruzí. A všimněte si výdrží, ano. Makej, Vojto! Zase do výdrže. A hezké salto vpřed s obratem dvojným na závěr. Chytnu Jardu Labonka. A na hrazdě to máme zase s pádem. Jak to? K tomu přeskoku něco musí říct. Anglický závodník pokračuje po přerušení způsobeném pádem. Jindro.
Ještě nám probíhá závod na bradle, maďarský tým, a na hrazdě, kde je anglický tým. A budeme mít půl závodu dnešního za sebou. Na koni bohužel pád. Tak na koni nám takzvaně došly síly, bohužel kůň je velmi náročná sportovní disciplína. Tak Jardo, moment, pojď se. Tady to je šéf repre juniorů Jarda Labonek z Prahy. Co nás čeká na přeskoku? Na přeskoku určitě dobré výkony. Ondřej Kalní se pokusí, nebo pokusí udělá paterák a popliku a situát je stvrdný. Jindra Šafrán půjde taky dva skoky, aby mohl se probojovat do finále. A Jindra půjde tři poháru pokorně s dvojím zvratem a zemecal to skočí. Jardo, prosím tě, ještě bych vysvětlil divákům. Dobře. Děkuju. Hrazda hotovo. Děkuju. Takže ještě. Ahoj, Adame. To je můj syn, třetí. Ještě cvičíme na koni na šíř. Thank you.
Pojď. Došly síly. Jo, zatleskejte mu. Pojďte, ať mu dodáme trochu energie. Děkuju vám. Pojďte, jdeme do něj. Tak jdem. Tak pojďte ještě. Pojďte mu pomoct. A je tam závěr. Tak děkuju za potlesk. A ještě se nám chystá jeden závodník. Ne, kuň. Kuň hotovo. Takže máme hotovo. Závodníci, prosím, styk. Hotovo všude, pozor, ještě bradla. Pardon, málem bych to urychlil extrémně. Takže závodníci, prosím, sednout. Klid, Ondra taky. Ondro, prosím. Zachovejte polohu a lokalitu a vydržte, ještě se závodí na bradle. Závodník se musí vždycky přihlásit, ukázat rozhodčím, takže až se ten poslední Maďar přihlásí, tak mu taky zatleskáme, ať to hezky cvičí, jo? Tak, prosím, klid, pojďte. Moj. A děkuji za potlesk. Přeskoku Sebastian Smetana.
Martí Kuhara z Kilmo. A na přeskok se připravuje český závodník. Jindřich Šafrán. Jindra Šafrán předvedl svůj první skok, Cukuhara s dvojným obratem, toporný. A teď bude druhý skok. Jde dva skoky, jak jsem vysvětloval, protože má zájem se probojovat do sobotního finále na přeskoku. Jindra jde druhý skok. A vysoký přemet před a salto před. Martin Fiala na přeskoku. Jindra Šafrán bohužel špatně doskočil. Ale snad to bude bez následků. Vážně nebo ne? Chci tě fotit jen tak, aby se on do Alba si dal, ale to je... No? Já si dělám sranu, to nedal. Ponižilová ta tam se řehoce, tyjo, jako... Co? Být tím fotografem, tak tam nestojím, protože do něho on to Ondra Kalný na přeskoku. A kde to bylo?
to ještě jednu, jako, jo? Dobře, musím být na rentgen i na ultrasound, a to je jedno, už mám domluvený v úterý to. Já už mám domluvený v úterý, mám nějaký to rozhodnout. Podporně snažmo? Jo, ne, tak to byl Pepin Dřeby. Tak by to mělo vypadat. Jako maďarský doskok na hrazdě. Bohužel kůň dneska schazuje svoje závodníky, svoje žokeje. Ondřej Kalný uzavřel vystoupení českých reprezentantů A na přeskoku. A snad to vypadá s postupem do finále nadějně. Polské dvojné salto s dvojným obratem na závěr. S malým úkrokem. Ještě provedená sestava. Petr Zupa by mohl být spokojen se svými svěřenci. Kruhy hotovo. Tak máte tvoje, jo, ale kamoš má.
akrobacie je hotovo. Na koni cvičíme. Kruhy vypadají hotovo. Bradla a hrazda. Takže ve čtvrtém střídání nám závod pokračuje ještě na hrazdě. Maďaři a vietnamský vystoupení na koni naší. Tak ještě prosím klid na závodišti, ještě závodní vietnamský reprezentant na koni naší. Jinak všechna ostatní nářadí čtvrtého střídání mají hotovo. Silencio prego. Teď se kolem mě tady mihnul pan hlavní rozhodčí, pan Pavel Dus, abyste viděli. A poslední Mohikán z Vietnamu na koni naší, pojďte mu zatleskat. Děkuji a prosím klid. Dojel, náročná sestava na koni, děkuji za vás, velký potlesk, zaslouží si ho.
Na akrobacii bohužel s pádem a opět. Thank you.
cvičí na bradle. Ne. To už se připravujou. Takže máme hotovo. Akroba hotovo, na šíř hotovo. Ještě jeden. Please finish warming and winning the competition.
A Jindra Šafrán děkuje za potlesk, dokončil svůj závod i s namoženým kolenem, tak doufám, že ho dají dneska lékaři dohromady a kaučové. Martin Fialka na hrazdě. Hezká sestava, Martin Fiala hrazda. Děkuji za potlesk. Skok vysoký. A na hrazdě docvičil Ondra Kalný. Krásný závěr sestavy, dvojné salto toporně, dvojným obratem a jistý doskok.
závodníci každým svým doskokem vlastně končí svůj závod. Tak prosím ještě klid na závodišti, protože probíhá ještě závod na koni naší, na bradle. Děkuji za potlesk pro maďarského závodníka. Akrobacie je hotovo. Akrobacie je hotovo. Kůň hotovo.